Zdravím všechny homí, vítejte zároveň u prvního videa a zároveň u prvního dílu tutoriálu. A dnes si řekneme, jak zvýšit FPS v League of Legends. Jsou 3 způsoby a všechny vám řeknu. Takže první způsob je, že klikneme na start, pravím na počítač a vybereme vlastnosti. Zadáme upřesnit nastavení systému, tady hned první nastavení, optimalizovat pro výkon a dáme OK. Chviličku počkáme, změní se nám to na tento vzhled, který zvýrazní hodně FPS. To je první způsob a druhý způsob je ten, že si stáhnete Games.fg, který máte v popisku videa a vložíte ho do počítač, váš disk, kde máte nainstalovaný LOLko, Riot Games, League of Legends, config a dáte to sem. To je druhý způsob. A třetí způsob je, že dáte správce úloh, zde najdete, kde to je, LOL client, který mám někde tady. Dáte pravým, dáte nastavit prioritu, dáte vysoká. To jsou všechny 3 možnosti, které vám zvýrazní FPS o 20. Když jsem měl 50-60, teď mám 70 až 90. Ještě vám chci upozornit, že LOL clientu uvidíte jenom když budete mít zaplý League of Legends. Jinak to tu neuvidíte a nebudete moct dát prioritu na vysokou. No nic, to je asi vše. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit jak už komentem, tak třeba i lajkem. A u dalších tutoriálů, čuste.